Milí diváci, ráda bych vám představila Ilonu Sponarovou. Ili, ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, děkuji za pozvání. Ilonka je nejenom bylinkářka, poradkyně ve zdravé výživě a zdravém životním stylu, ale si neskutečně moudrá žena, která projela celým světem a nazbírala mnoho zkušeností. Děkuju. A navíc ještě si se naučila mnoho různých metod, o kterých si budeme povídat, čili jsi taková mladá vědma, která se snaží lidem pomoct v tom nejlepším svém smyslu. Ušít to přímo na míru, že jo? Děkuju. No, já mám klasický zdravotnický vzdělání, jsem zdravotní sestra, vystudovaná a vždycky jsem se zajímala o výživu, o bylinky. No, tak jsem to nějak jako propojila a udělala si různý kurzy ve světě, i u nás prostě, kurzy ajurvédy třeba, bylinky hodně, EFT, reflexní terapii, různý kurzy stress managementu, time managementu a snažím se to propojovat a vždycky pro toho člověka, který ke mně přijde jako klient, najít to nejlepší prostě pro něj. No. Ale začneme tím, že vlastně vy to léčitelství a bylinkářství máte přímo v rodině, v rodě. No tak já jsem vyrůstala s mojí babičkou, prababičkou Bedřiškou, říkali jsme jí Bedřa, ona byla bylinkářka, taková moudrá žena. Pamatuju si ještě, když bylo 89 let, tak jsme chodili na vřez u nás v Želenicích po skalách, já jsem jí ani nestačila, babička tam běhala jak laňka, sbírali jsme vřez. Takže já jsem v tomhletom byla vychovávaná už od malička a i naši vlastně pořád doteď dělají nějaký lektvary, si dělají a bylinky a máme starý rodový recepty a zajímáme se o tyhle věci, spoustu knížek o tom a i jsem prošla různé kurzy a zajímám se i o tu etnomedicínu, co jsem nazbírala vlastně ve světě, protože mi moje minulé povolání umožňovalo v tom světě 24 let jakoby s přestávkama v různých zemích pobývat, takže jsem se vždycky zajímala o to, jak tam ty lidi žijou, co jim pomáhá, co je třeba pro tu kulturu typický a snažím se to uplatňovat a předávat tady dál. Ili, je jaro a já už si dokážu představit, že by se chtěli diváci zeptat na minimálně 3 základní věci. Co doporučuješ ty, aby člověk zhubl, nejenom do plavek, ale vůbec po té zimě, aby sundal ty nánosy a nejenom teda nánosy tuku, ale i nánosy všeho možného, co tam máme ve střevech a v tělíčku. Druhá věc, jak se zase nastartovat, protože prostě po té zimě jsme všichni dost unavení a vyčerpaní, čili něco takového na restart. No a za třetí, co bys doporučila vůbec jako takový jako pravidelně užívat, dejme tomu v jídle, třeba nějaký ty semínka a všechno, co klíčí, je ideální na jaře. Já ti nebudu radit, protože to klíčí. Určitě. Takže předepiš nám takovou jarní kůru. Určitě, ráda. Já jsem si říkala, že bych mohla tady říct spíš takové menší věci, vychytávky, které by třeba diváky bavily a které by se chytly, protože malé panty hýbou velkými dveřmi. Jo, to je takový jako gro toho, protože já když budu říkat, musíte se hýbat, musíte prostě jít, to všichni ví, to všichni víme, ale určitě to je gro toho, jo, tak, ale vlastně... Pohyb a sluníčko. Je to takový, já tomu říkám 5 pilířů. A je to vlastně, kromě výživy, která je samozřejmě důležitá, je to i pitný režim, spánek, pohyb a stres, tohle to všechno ovlivňuje to naše hubnutí. Takže ke mně, když někdo přijde, že prostě dodržuje všechno, jí zdravě, pohybuje se, ale nemůže zhubnout, tak se tam hnedka na stres. Že většinou to tam vždycky všecko je. A ten stres vlastně zapříčiňuje to, dlouhodobý stres, nám vlastně jede hormon kortizol. A ten kortizol nám dělá vlastně ten špek na břiše, okolo břicha. Jo, je to složitá biochemie, ale když to řeknu tak nějak jednoduše, on kolem nás udělá ten val s tím, že udělá to, že vlastně já toho k tobě víc nepustím. Protože břiše jsou... Už jsem přetížená a víc už nepřijmu. Ano, a jsou tam uložené důležité naše orgány a je to vlastně taková ochranná vrstva. Takže my, když potom pracujeme s tím stresem a jsme více uvolnění, více odpočíváme, tak potom i to hubnutí jde lépe. Takže těchto 5 pilířů určitě zásada dodržovat celostně tohleto všechno. Ale pak jsou určité takové vychytávky, které nám v tom pomůžou zhubnout. Taková dobrá věc, která může nastartovat, namotivovat někoho, když už třeba víme, že máme ty kila navíc a teď se pořád nemůžeme odhodlat a měl bych s tím něco dělat, ale až zítra, teďka ještě ne. Tak já říkám těm klientkám, jděte do samoobsluhy a vemte si do košíku tolik kilo, kolik potřebujete vyzhubnout. Jo, třeba 5 kilo, dejte si tam 5 kilo mouky, 10 kilo, vemte si kočičí jedno stalivo, 10-kilový a obejděte si poctivě tu samoobsluhu. Je to neskutečný náklad, ale poctivě. Ono to už kolikrát ani nemůžeš unést, jo, protože je to těžký. A já říkám, a tohle tělo, představujte si, že tohle tělo, tohle nosí 24/7 pořád. A teprve, když to cítíme, potom kolik, jako, protože já mám třeba i přístroj, i mary, protože teda nevařím z vody, jedeme i nejenom celostně, ale i technicky, takže já se ty lidi změřím, že vlastně vidíme, kolik tuku nebo svalů mají navíc, kolik tuku v břiše a tak, takže to jim přesně jakoby vyhodí, kolik teda mají zhubnout. Takže když tohle udělají, tak potom ty zpětné vazby jsou fakt jako úžasný, že říkají, a já to vím, že mám zhubnout 15 kg, ale že to je taková váha, kterou to moje tělo nosí, klouby, záda, tak to jsem si doteďka představit neuměla. Takže to doporučuje taková malá věc, kterou může udělat každý na to nastartování třeba té odvahy nebo puštění se do toho. Ale většinou se začíná takovou jarní kůrou. To znamená, že hlavně pročistit organismus, ať teda pít kopřivu nebo cokoliv, ale pročistit organismus, protože to cukroví a ty vánočky a ty mazance z jara tam ještě jsou. Tak. Těch střevek možná. Přesně. A tady zase bych apelovala na obrovskou moudrost našich předků, který předepisovali tyhle ty kůry, že 40denní kůra postní před Velikonocema, kterou já mimochodem teďka taky držím, je to 40 dní bez masa, od popeleční středy vlastně až do Bílé soboty, vlastně do konce března teďka. A tam to je obrovská moudrost, jo? Oni se vlastně očišťovali tímto způsobem. Oni třeba měli i den, kdy se přejedli, to je tuční čtvrtek, kdy se opravdu museli přejíst, přepít, jedli koblihy a vlastně takhle jako to nastartovali a pak vlastně drželi tohleto. Takže 3 týdny. To je vlastně je to od popeleční středy do Bílé soboty, je to 40 dní toho postu. Takže to je třeba taky taková, já se ráda držím moudrosti těch předků, jo, protože tam opravdu, když nevíme, ty směry nám leckdy ukazují jednu, tak já vždycky říkám, vzpomeňte si, jak to dělaly naše babičky. Jedli vajíčka. Zase se tady říkalo, že jo, vajíčka, cholesterol nejíst, pak se přišlo na to, že vajíčka ano, mají cholesterol, ale mají přesné množství lecitinu, který ten cholesterol rozpustí. Takže když nevím, ale ty si vždycky říkám, jak to dělají naše babičky. Máslo, sádlo, dobrý. Jo? Sádlo má vysoký kouřový bod, takže když už smažit, tak se nejlepší smažit teda na sádle, když už, než třeba na olej. Jo, že se tam nepřepálí věci. Takže moudrost předků. No a oni vlastně dělali tyhle ty očistné kůry. A i když třeba vlastně, jak jsme na tom narazili při tom rozhovoru předem, ty modré zóny dlouhověkosti, tak tam v těch zónách se vlastně, je jich několik po světě. Prosím tě, mohla by se divákům, ne všichni vědí, co to znamená modrá zóna. My jsme se o tom sice bavili v zákulisí, já to taky miluju, ale někteří třeba nemusí vědět. Jsou to zóny, modrá zóna, ano, vytipovali věci, kde se dožívají lidi třeba 90 a více let v plném zdraví, v plné vitalitě. A ty věci zkoumají, proč tomu tak je. Je to třeba na ostrově Okinawa v Japonsku, je to na Sardinii, Limalondo v USA, je jich prostě víc a mají určitý společné věci. Ty lidi žijí třeba v komunitách hodně, jo? Nežijí osamoceně, jí střídně, jejich strava je většinou rostlina, takže tam mají takový jakoby ty společný rysy. No, moc by mě bavilo tam něco zkoumat. A určitě tam mají silný zemský magnetismus, protože on taky hodně ty lidský těla nabíjí. Určitě, v přírodě hlavně a taková ta prostá strava, jo, ne prostě ta junk food, ale prostě opravdu to, co tam vyrostlo, jednoduchá strava, luštěniny, rostliny a tak, jo. Takže ještě bych se jenom vrátila k tomu půstu, že ty předci vlastně měli takhle nastavený, měli určitý tradice, žili v určitých rytmech a měli takový to gro, na co se mohli těšit, na co se mohli napojit a oni se tím vlastně i očistili. Takže i my můžeme vlastně ještě zbývají do těch Velikonoc pár dní, takže můžeme se takhle třeba nastartovat, že třeba vynecháme to maso, není to úplně nutné a pak zase třeba pomalu na něj najet, když máme tu potřebu. A když se někdo opravdu pročistit. Není lepší třeba nejdřív si nechat změřit, jak jsou na tom jeho orgány, co zvládnou, co nezvládnou, jak je na tom jeho krev. Určitě, určitě to lékařské vyšetření já třeba doporučuji lidem. Nebo na takových různých přístrojů, jako třeba je Bikom nebo Zaper nebo Salvie. Ano, ano, taky s tím mám zkušenosti, na Bikom jsem jezdila, cítila jsem se úžasně jak podovolený na tom Bikomu. Já teda sama mám přístroj, to InBody, který měří celkovou analýzu těla, tuky, jak je to tělo saturované bílkovinami a tak, takže prostě i to děláme. Ale pak na to naměříš tomu člověku bylinky, které se vhodí na no nejenom bylinky, ale různý, jako neprodávám preparáty žádný, ne, toho jsem jako daleka, to ne, ale prostě doporučím, aby si ty lidi koupili jo, to, co je potřeba. No, ale určitě lékařské vyšetření, určitě doporučuji lidem chodit na prevence jednou za 2 roky, aby prostě věděli, na čem jsou, na čem je třeba pracovat, protože třeba i za tím hubnutím, kdy ten člověk nemůže zhubnout, může být třeba štítná žláza, kterou je potřeba čas od času si nechat překontrolovat, proměřit a tak dále. Najednou se zjistí, že to hubnutí jde. Takže to pročišťování, tam je třeba taky, by se mohl udělat třeba jeden očistný den v týdnu, který vlastně můžeme jíst jenom zeleninu nebo ovoce za předpokladu, že budeme dodržovat dobrý pitný režim, tak i to nám může pomoct, že to tělo si na jeden den v týdnu třeba uleví. A máš ty nějaké vychytávky pro pitný režim? Pitný režim, to je jeden z těch 5 pilířů, který já dodržuju, ptám se, jak ty lidi pijou a vlastně doporučuji samozřejmě pít jenom vodu. Každý si tedy může spočítat, kolik té vody, říká se 30 ml na kilogram váhy, takže to nejsou jenom ty doporučované 2 litry pro každýho. Když bude třeba člověk vážit 50 kg, tak to nakrát 30, tak je to 1,5 litru, 100 kg člověk 3 litry. Jo? Zase v létě víc, při sportu víc a tak dále. Vodu. Hydratovat se, protože zatím může být i únava, prostě bolesti hlavy, snížená vitalita, snížená energie a jenom tím pitím vody si můžeme opravdu moc pomoct. Takže já doporučuji hned ráno velkou sklenici vody, 400 ml, hned to tělo hydratovat po té noci, hned tam mít připravenou tu vodu a potom v průběhu celého dne prostě se hezky hydratovat. Už jenom třeba tím, že vyndáme sladké nápoje, kdybychom neudělali nic jiného, tak 4 kila za měsíc jsou dole. Jenom tímhletím, když přestaneme pít třeba věci typu kola a tak. Jo. No, lidi se mě ptají, co piju, jakou vodu piju teda já. Tak já chodím do studánky si pro vodu. Samozřejmě. Šťastný to člověk. Kam daleko jezdíš, prosím tě? Máš to někdy poblíž nebo? Aha, je potřeba samozřejmě, jako není to doporučený pro každýho třeba, nebo je potřeba, aby ta voda byla zkontrolovaná samozřejmě. Já třeba jezdím do Lysolajů, Lysolajská zázračná studánka, tam vím, že se ty rozbory vody dělají, že vychází velmi dobře. Přímo v Praze Lysolaje. Je tam teda krásná energie, je ta voda je moc dobrá, prostě ty lidi mi tam říkají, co je tam potkávám, z čeho všeho je vyléčila. A nebo jezdím do Malé Chuchle, to mám já blíž, tam je zase Chuchelský pramen a pro ten si jezdila, nebo nechávala si pro ní posílat Marie Terezie do Vídně, takže takováhle voda. Nedávno mě byl kamarád. A to je prosím taky u Prahy. No, to je Malá Chuchle, to je v Praze. Někteří nejsou z Prahy, tak třeba nevědět, kde to je. No, jenom, ano, ale to je okraj Prahy. Lysola je taky jsou Praha. Ano, ano. A pak je tady ještě pramen kněžní Libuše, že na Vyšehradě. V Praze je 130 studánek. Ne všechny jsou pitné samozřejmě, ale pár jich pitných je, ale uvádí se až 130. A všechny kontrolujou teda? Ne, v žádném případě. Ne, ty kontroly se dělají jenom jako někde. Jo, já mám třeba ověřený tyhle, ty dva, kam chodím si pro vodu já, jo, ale samozřejmě tam můžu... A tam probíhají teda kontroly té vody? Ano, píšu, u těch Lysolajů to tam mají přímo i vyvěšený, co tam teda vlastně, že ta voda jakoby čistá, ale jsou studánky různě, třeba Zdislavina studánka v Lemberku, že jo, dobrá na oči, výborná voda. A ta voda, já ji říkám, to je lahůdková voda, protože když to srovnáme, zrovna nedávno byl u mě kamarád, říká, dej mi vodu a tak jsem se ho ptala, jakou tu vodu chce, protože jsem zrovna měla Zdislavinu vodu a vodu z Lysolajů a natočila jsem mu vodu z kohoutku. Tak říkal, to je neuvěřitelný rozdíl. Jo? Takže voda, aby jsme nezabrousili zase někam úplně jinam, nejlepší, ale dala bych divákům pár tipů na jiné nápoje, kterými si můžou zpestřit ten pitný režim. tak je to třeba čekanková káva, je to cikorka bývalá, znají naše babičky. To jistě. Kořen cikorky, je to vlastně namletý právě už instantní, takže ta se dá jako koupit i jako alternativa kávy. A ta cikorka vlastně má hodně vlákniny, snižuje chuť k jídlu, podporuje naší vitalitu a obsahuje vlákninu inulin. Takže je výborná na naše střeva, na náš mikrobiom, že jo? A je známo, že pokud my máme zdravý střeva, všechno je v pořádku, potom je známo, že 80% naší imunity se tvoří ve střevech, takže si tím ohromně zlepšíme i imunitu, jo, když máme zdravý střeva. Takže i ta čekanka nám v tom může pomoct. Nebo třeba je dobrá káva z lupiny, vlčí bob, lupina. Natrefila jsem na to v Německu v Drážďanech na nádraží v jednom bioobchodě, ale dá se sehnat i tady na internetu. A ta zase třeba obsahuje látku genistein, jo, epigenetickou látku dobře působící, je vhodná třeba i pro ženy v klimakteriu, protože podporuje ten klimakterický komfort, taky snižuje chuť k jídlu, taky velmi vhodná k obnutí. Pak třeba by to mohl být zelený čaj, který obsahuje látku epigalokatechin gala, takový složitý teda název, zase epigeneticky působící teda látka. A ten zelený čaj je výhodný v tom, že on spaluje až o 40% rychleji tuky, jo, potom nám v těle. A když bychom chtěli takovou koncentrovanější formu toho, tak to je zase čaj mačak, to je taky zelený čaj, ale je namletý do prášku. Tam jsou potom ty postupy toho, ty výroby trošku jiný, já se v tom úplně přesně nevyznám v těch procesech. Prostě se přikryje plachtou ty čajové lístky a nechá se to jakoby dojít pod tou plachtou nějak, asi čajový obřadník by vám řekl lépe, ale tím se zvýší ten obsah toho epigalokatechin galátu, to se potom semele na prášek. Ten čaj matcha, nejenom, že se nám po něm teda jako lépe hubne, ale on působí i jako takový nakopávač na energii, když potřebujeme, což potřebujeme dneska všichni, jsme unavení, chce se nám spát. Tak je třeba dobrý si udělat i matcha latte, si dělám. A to se dělá teda, že se smíchá ta matcha s mlékem. Já třeba mléko jako nezavrhu úplně, ale já ho nemusím, mě nechutná, jak si udělám z mandlového mléka. Že se ohřeje teda to mlíko nebo mandlový mlíko, přidá se do něj ta matcha, můžeme osladit medem, javorovým syrupem nebo čekankovým. Čekankový má zase teda mimochodem hodně vlákniny. A už když to teda pijeme, tak cítíme ten nárůst té energie. Já už to cítím, jenom když to piju, tak už jak ta energie se do mě vlívá, vydrží ten efekt asi 3 až 5 hodin. Takže se nedoporučuje zase ho pít potom třeba ve večerních hodinách, aby člověk dobře spal. Je to dobrý třeba pít ráno nebo odpoledne. No a pili ho vlastně i japonští samurajové na císařském japonském dvoře, buddhističní mniši, takže jako ty by asi nepili nic špatného. Určitě. Takže... A navíc se tím spalují tuky, což nás na jaře velmi zajímá. Spalují tuky a dodá nám to tu energii, no. A je lahodný, teda matcha je pak lahodný. Lahodný a dá se udělat nejenom to matcha latte, ale dá se třeba přidat i do nějakého banánového třeba koktejlu lžička. Nebo něco proteinového můžeme... Přesně, anebo lásí, jogurtové lásí, prostě rozmixovat, přidat tam to matcha, jo, nebo se z ní dají pect různý věci a tak. No a další z takových nápojů, který by nám mohl pomoct při tom hubnutí, je syrovátka, která se dá koupit obyčejně v lékárně 30 za 40 korun, sušená. A ta vlastně, jo pozor, ta by nebyla vhodná pro lidi s intolerancí laktózy, tam je teda laktóza, samozřejmě s ohledem každý na svůj zdravotní stav, třeba i ten zelený čaj by neměly pít děti nebo těhotné ženy. Jo, z každý prostě podle toho svého zdravotního stavu. A ta syrovátka je vlastně výhodná v tom, že nám dodá lehký protein a zvyšuje sytivost. Takže my, když se jí napijeme, tak třeba 2-3 hodiny prostě nemáme vůbec chuť ani hlad si jako nic dát. No. A navíc ještě obsahuje látku tryptofán, to je prekurzor serotoninu, látky štěstí, hormon štěstí, takže vlastně i my si tím můžeme zvýšit tohleto. To jsou výborný tipy. Nebo třeba kakao. Kakao je taky výborný, si dát třeba v tomhletom hubnoucím režimu a zařadit do toho pitného režimu, protože to kakao taky má spoustu úžasných látek a je třeba dobrý při chuti na sladký. Když si dáme kakao, tak nám to může i uspokojit tu chuť na sladký, dodáme si tím hořčík do těla. Je výhodný třeba pro studenty, když potřebují tu koncentraci. Na to je výhodná i ta matcha, jo, kde vlastně ona nás nabudí, ale zvýší koncentraci a soustředěnost přitom. Jo, takže to je taky jakoby výhodný. Takže si ten pitný režim jde zpestřit i takovýhlemi jako nápoji. No a na jaře, co bys doporučila přidat do jídelníčku? Přidat do jídelníčku? No určitě takovej ten typ všeobecně známý je teda zelenina. Samozřejmě ty bylinky, teďka už nám rostou kopřivy, jsem koukala, to se velmi brzy. Takže určitě bylinky a zeleninu a vlastně konkrétně teda, jak to teda udělat, já teda radím udělat takzvaný zdravý talíř, který si rozdělíme na půlku a na každou tu půlku ještě jednu na čtvrtinu a do čtvrtiny si dát sacharidy, komplexní sacharidy, třeba brambory, rýži, celozrnné těstoviny, celozrnné prostě pečivo. Do druhé té čtvrtiny proteiny, třeba maso, rybu, vajíčko, sýr a přes půl talíře zeleninu. To je takový typ jednoduchý, kdy nemusíme propočítávat gramy, kalorie a tak. Ke každému jídlu přidat zeleninu, už tím pro sebe strašně moc uděláme. A z té zeleniny, co bys tak jako na jaře doporučila nejvíc? Protože vlastně na zahrádkách ještě nic neroste, takže to koupíme v supermarketech, prostě v obchodech. Co bys tak doporučila? Já nejsem úplně zastáncem úplně té nejdražší zeleniny. Můžeme klidně jít pro naší prostě kořenovou zeleninu, mrkev, řepa na různé způsoby. Prostě zelí, prostě nemusí to stát hodně, ale můžeme i za levné peníze pořídit velký věci. To je úžasná věc, že? No a hodně důležitý. Kimči. No kimči je úžasný, prostě prebiotikum. Dělali naše babičky už kimči, že to byla takzvaná kvašená zelenina, kdy prostě za pár dní při té pokojové teplotě prostě stačí 2 lžíce denně a už vlastně už zlepšujeme zdraví těch střev. Ale co bych doporučila teda hodně, je takzvané vědomé pomalé jezení, protože všichni tak nějak jíme ve stresu a rychle. A když to jíme ve stresu a rychle, tak dochází k úplně jiným biochemickým pochodům, než když jsme si to jídlo snědli vědomě a pomalu. To znamená, že tam dochází ke snížení prostě obsahu trávicích enzymů ve slinách, nebo dochází k horšímu vstřebávání těch živin, prostě makroživin z té potravy a vitamínů. A mozek, tělo to potom vyhodnotí tak, jakože nic se nestalo, nic jsem nejedla, mám hlad. A my šahneme po další potravě, anebo se přejídáme, protože potřebuje doplnit ty živiny a minerály. Takže potom se vlastně i přejídáme. Jo, takže pomalé vědomé jezení a vlastně už i jogíni v Indii jsem teda pobejvala hodně, mě učili, že existuje takzvaný bod energie. Je to vlastně bod, který vlastně nastane tehdy, když my cítíme ten pocit nasycení, ale ne přesycení. A v tom okamžiku je potřeba přestat jíst. A oni říkají, jakmile tenhle bod zachytíte a přestanete jíst, tak stáváte od toho stolu s větší pránou, s větší energií, než když jste k němu zasedli. Takže v průběhu toho jídla je dobré sledovat, jestli už mám dost a jestli nepřekračuji vlastně to množství toho jídla. Život energie. A u toho vědomého jezení se ještě doporučuje třeba k tomu jídlu usednout s tím, že teď budu jíst vědomně a pozorně a před tím jídlem se třeba 3krát vědomně nadýchnout a vydýchnout a dýchat vědomně i v průběhu toho jídla. A už i tím si uděláme vlastně moc pro sebe, že tohle to dodržujeme, že toho nesníme až potom přes příliš. To je geniální. Nebo další takovou vychytávkou, která je úplně jednoduchá, je, protože ten stres nám taky hodně brání tomu hubnutí, jak jsme si říkali s tím kortizolem a tak já doporučuji koupele v Epsomské soli, jestli znáš. No známe, sama se v ní ráda koupu. No jistě. Hořčíková sůl. A ještě himalajskou si do toho přidávám, růžovou himalajskou, to ještě víc mě nastartuje. No. A vyčistí. Jo, to je hrozně zajímavý, no. A právě... A to se dá koupit všude v lékárně? Všude v lékárně. DM drogery a tak? Jo, a na internetu je to teda ještě i levnější, jsou tam různý takový ty vícekilový balení a tak. No a vlastně to magnézium, ten hořčík právě... Epsomská sůl, ano. Ano, nemusíme přijímat jenom ústy per ost, ale zjistilo se, že se on vstřebává i přes kůži. Takže my si vlastně dodáváme ten hořčík do toho těla, ten se vlastně dobře využije při tom stresu, když se hodně odplavuje ten hořčík při stresu, tak touhletou koupelí my si ho můžeme jakoby saturovat přes tu kůži. A zajímavý tam je to u toho, že nejenom, že to je myorelaxant, že my se vlastně dobře zrelaxujeme, ale působí, říkají, ten výrobci uvádí, nebo ti, co prodávají, že to je i na klouby, na záda, bolesti a tyhle ty věci, že se tím dost spláchnou. Ale používají tuto koupel i modelky před přehlídkama kvůli tomu, že se jim prý sploští bříško. Taková zajímavá informace pro divačky. Tak to příště teda se podívám, až mi lezu z vody, jak to vypadá. Ale chce to pravidelnost, chce to prostě aspoň 2×, 3× týdně po dobu několika týdnů samozřejmě, aby to, i ta jednorázová má svůj význam určitě, ale používají to třeba i Victoria Beckham, Gwyneth Paltrow, takže určitě ty by nešly do něčeho, co by nefungovalo. A ten hořčík vlastně se účastní asi 300 enzymatických reakcí v těle, takže my si relaxujeme ve vaně a zároveň se léčíme. Takže to je taky takový další dobrý tip pro to hubnutí. To určitě. A to je taková i výborná detoxikace, že ta sůl z člověka vytáhne spoustu nánosů, že? Ano, a my si tím dodáme i hořčík, no. Nebo taková dobrá koupel na spaní je teda jedlá soda, sůl a šalvějový olej, asi 5 kapiček, tak potom se velmi dobře teda taky spí. No. Nebo další třeba taková vychytávka pro to hubnutí na ten stres by mohla být, to jsou mudry, které zase v Indii se tím hodně zabývají, naučila jsem se to tam, to jsou vlastně spojování článků prstů, asi o tom víš, že já si to teda vysvětluju takhle, ty zakončení těch prstů, tam jsou zakončeny jednotlivé meridiány a já si to laicky představuju tak, jako když se spojí určité jako kabely v elektrice, jo, elektrikáři odpustí, já jsem v tom úplně technický antitalent, že když se třeba spojí třeba červený drátek s modrým, tak něco nefunguje, zelený se žlutým a najednou tam jde nějaký obvod. Takže my si vlastně tím, jak si spojíme ty prsty, se nám propojí určitý obvody v těle. A třeba velmi zajímavý je, že funguje mudra vůči odolnosti na stres, že se spojí první, třetí, pátý prst na pravý ruce a na levý palec s malíčkem a 3× denně 2 minuty jenom. Můžeme to dělat v tramvaji, čekáme na zastávce, když máme ruce v kapse, jo, takže i třeba takovéhle věci se tam dají. A funguje to? Funguje to. Funguje to. Můžou se tam taky zařadit samozřejmě afirmace. Pro každého samozřejmě funguje něco jiného, individuálně se to nastavuje, ale takový, co by mohlo fungovat pro všechny, že si můžeme afirmovat, moje tělo je štíhlé a spokojené. Nebo moje tělo si bere jenom tolik, kolik potřebuje. Jo, a zejména si to říkat před spaním, protože potom už působí i to podvědomí, pracuje za nás tedy ve spánku. I ty afirmace, vizualizace. Tam je třeba zajímavý to, že já se někdy ptám těch klientek, kolik váží vaše starosti. A oni třeba takhle, přesně jako ty s těma očima se jako vyklí, co se mě to ptá. A pak třeba řeknou, tak já myslím, že tak 15 kilo. A je zajímavý, že já když je potom změřím na tom InBody, takže většinou jim opravdu ukáže, že mají opravdu tolik kilo navíc, kolik řeknou, že váží ty jejich starosti. Jo, to je teda taky zajímavý. To je moc zajímavý. To je velmi zajímavý. Tak někdo třeba má přes 100 kilo, tak má hodně starostí. No, většinou to tak fakt jako úplně... nebo hodně rátí, no. To ono záleží, jakých starostí. Jestli to jsou vnější starosti, anebo něco starého, co se člověk zpracovává. No a to si nosíme sebou, pokud to nemáme zpracováno, ano. Nebo pak působí ten emoční hlad, no. Ale tady potom dobře působí ta vizualizace, že třeba říkám, představte si, kolik byste chtěli vidět na té váze, když si na ní stoupnete, tak oni třeba řeknou 74 kg, tak řeknu, představujte si, že na té váze Jo, vizualizujte si, že tam vidíte těch 74 kg. A jsou to takové různé podpůrné techniky, jo, ty malé panty hýbou velkými dveřmi, které potom, když se pospojují, tak vlastně nám vytvářejí ten výsledek. Jsou to takový malý pravidelný krůčky, které mají větší význam, než když jednou za čas uděláme nějakou velkou věc. Takže já říkám třeba, když chce někdo zhoubnout břicho, tak jedna z těch věcí, každý den 5 minut cvičte na břicho. 5 minut. Když najdete 5 minut, tak minutu, prosím. Protože tu minutu si najde každý a pak je velká pravděpodobnost, že už tam zůstane ještě těch 5 minut. Že jo? Ale v té pravidelnosti, když se nám to pospojuje, nám to udělá mnohem větší výsledek, než když jednou za týden prostě to chceme strhnout. Jo? Takže i ta pravidelnost. Mm-hmm. Máš něco dobrého na lymfu? Jak lymfa? No. Jak jsme v zimě se nyní hýbali, hodně seděli, tak ta lymfa taky se zhoršuje a nevystojí. A... No, je zajímavý, ale že já, když jsem třeba dělala tu zdrávku v těch 80. letech, tak tam o lymfě nepadlo ani slovo. O tom se, mě to teď úplně zaráží, že se o tom se vůbec jako neučilo, nemluvilo, nechápu to. No, nicméně ta lymfa, to je jakoby stojatá voda v rybníku, takže my ji potřebujeme rozhýbat. Ta lymfa se rozhýbe tím pohybem, potom to vypadá jako ty bystřinky, ty potůčky, když to dobře může protékat, takže lymfu nám velmi dobře rozhýbeme tím pohybem. Jo, takže ta to je to nejlepší. To je úplně to nejlepší. A třeba právě i tou horkou koupelí v té Epsomské soli a nejlépe i himalajský, že tam taky se ten všechno nastartuje, srdíčko a ledviny a tak, ale samozřejmě i na tu lymfu samozřejmě ten pohyb nejlepší, koupel taky dobrá, samozřejmě ten pitný režim, ale jak to všechno se vším souvisí, tak i dobrý spánek. Potom třeba působí dobře přípravek lymfomiozot, já nevím, jestli můžu říct. Normálně dostane se ke koupě. Nám to nevadí. Nevadí. Jo, ten přímo teda i na tu lymfomiozot dostání v lékárnách. Může se dělat jarní, podzimní kůra s tím. Když jsem si to i na bázi bylinek nebo chemie? Nebo... Homeopatie. Homeopatie. A když jsem si to třeba dřív tohleto dělávala, takovouhle kůru, tak jsem třeba zjistila, že mě začalo bolet v krku, mi nebo začalo téct z nosu. A to jsou takový ty prvopočáteční příznaky toho, že se to tělo čistí. Jo? Takže i tím tomu jde taky jakoby trochu pomoct. No. Nebo tomu odvodňování taky by mohl napomoct takzvaný svatojanský chleb. Karopě, jestli znáš? Znám. To doporučoval náš pan léčitel Jan Čat. Legendární na odvodnění. Tenhle ten svatojanský chléb. A on to skutečně, jo, mi říkala teďka jedna klientka, se jí doporučovala, že ona pořád potom chodí na záchod a že se jí ta celková voda, to zadržování, že se jí hrozně zlepšilo. Takže léčitel Jan Čat doporučoval svatojanský chléb. Zase by se mohl tedy zařadit do toho pitného režimu. 2krát denně si udělat takovýhle alternativní nápoj taky. A to se obstará kde? No, já jsem ho kupovala v Kauflandu. Fakt? Ale no, já jsem ho tam viděla, myslím si, že teda, že to bylo tam, ale jinak v těch zdravých výživách, prostě jak mývají takový ty bylinkářský nebo ty zdravé věci, tak určitě tam, nebo na internetu. Z těch 5P zapomněli jsme? Takže my jsme říkali, ta zdravá výživa určitě, všecko se dá potom rozebrat dopodrobna. Ten pitný režim jsme si rozebrali, velmi důležitý spánek. Spánek je prostě opravdu důležitý i pro to hubnutí, protože třeba spánek v naprosté tmě, protože pokud nebudeme spát úplně v naprosté tmě, nemáme dostatek hormonu melatoninu. A při těch studiích, třeba to říkali, zúčastním se i různých kongresů, kde prostě opravdu ty studie jsou zajímavé, kde třeba zkoumali myši. Jedna skupinka spala v místnosti, která byla úplně zatemněná, v naprosté tmě. V druhé místnosti nechali škvírku, že tam šlo trošku světla. Tak ty myši, kde bylo trošku toho světla, potom měly tendenci sníst mnohem víc potravin ten další den, než ty myši, které spaly v naprosté tmě. Je to důležitý z důvodu toho melatoninu, protože on se potom účastní metabolismu sacharidů a tak. Takže existují závěsy, které se jmenují blackout závěsy. Je to vlastně taková černá látka, která je potažená barevnýma látkama, že si nemusíš kupovat černou látku, ale existuje v různých barvách, které nám úplně zatemní třeba tu místnost. Jo? Nebo je důležitý teda vypínat veškerou elektroniku, mobily. Jo, a je třeba, můžeme si to podpořit i třeba višněmi, které obsahují ten melatonin, višně. Ano, ano. Jako třeba zavařený višně nebo tak. Jakákoliv forma. No. To zase objevil pan léčitel Jan Čat. Ten melatonin je hodně v těch višních v jakékoliv formě, třeba višňového džusu, višňový kompot. Teď prodávají úžasný zmrazený višně, vypeckovaný. Viděla jsem to Penny Lidl. Jo, takže i z toho jdou udělat různý tvaroh, třeba s višněma nebo v jakýkoliv formě. Můžeme si ten melatonin taky takhle doplňovat. No. Co je nesmírně zajímavý všechno. A ten spánek opravdu, jakoby, když dobře spíme, tak je to taková věc zdarma. Jo? Všimni si, ty nejlepší věci jsou zdarma. Jo? No. Úsměv, obětí, prostě přátelství, spánek a ani si toho dostatečně nevážíme. Při tom spánku přitom dochází vlastně k regeneračním, detoxikačním procesu, takový detox zdarma, nemusíme kupovat žádný drahý detoxikační kůry, můžeme se prostě jenom dobře vyspat a už to nám udělá strašně moc. Ano, pak si udělat krásnou procházku venku v přírodě, další úžasný detox a pohyb. Mm-hmm. Nazbírat si tam kopřivy, udělat si z nich večer čaj, vy? Přesně tak. Přesně nebo tak. To dát, já nevím, do jídla. Kopřivový špenát, že jo, teďka bude na Velikonoce. No. Babička vždycky dělávala, to byl tak dobrý. Že jo? Já jsem se vždycky jako malé dítě bála, že se spálí potom špenát, víš, jako... No, jasně. To bylo taky roztomilý. No, oni i uzemňují ty kopřivy hezky. No, já vím, že třeba dcera, která ale vybírává v jídle, mi normální špenát, jako penila, když jsem dělala ten kopřivový, tak říká, že chce ještě přidat, že to i těm dětem, jakoby, chutnalo, no, takže určitě. No, to jsme teda prošli celým jarem. Mm-hmm. A já se těším na další období. Ty jsi taková studnice informací, my se tě zase rádi pozveme. Děkuju. A já myslím, že diváci budou taky rádi, že si rádi poslechnou další tvé rady a vychytávky. Děkuju za pozvání. Ilončiny vychytávky, to zní hezky. Moc ráda se stalo. Chtěla bys ještě na závěr něco doporučit, poradit divákům? Nebo jen tak prostě pozdravit je? Určitě, aby se měli rádi a aby neoddalovali třeba ten první krok, který chtějí udělat, by ho udělali už dneska. Jenom jeden malý krok, třeba ten pitný režim, třeba, že začnou dneska jenom pít, že se zavodní, zbaví se únavy, prostě podpoří to a ten kolotoč třeba, který eventuálně stojí, tak tím malinkým pohybem roztočit, až se nám ten kolotoč roztočí a pak už to půjde celý krásně a samo. Takže přeju hodně štěstí a mějte se rádi.